Pokud ještě nemáte plány, kam vyrazit za zábavou, poradíme vám právě teď. Začíná Kulturní týdeník. Známý hudebník, skladatel, kytarista, flétnista, bubeník a zpěvák Petr Spálený se vrací na koncertní pódia. V Plzni vystoupí 13. března se svojí kapelou Apollo Band a těšit se můžete i na speciálního hosta, zpěvačku Milušku Voborníkovou. Simona Stašová, Kamil Halbich, Veronika Jeníková a další skvělí herci vás pobaví 28. dubna, kdy Měšťanská beseda uvede slavnou americkou komedii Vězeň na druhé Avenue. Ta s velkou dávkou humoru, ironie a sarkazmu vypráví o tom, jaké to je, když se vám všechno vymkne z rukou. Zpěvačka Eva Farna se rozhodla omezit počet vystoupení na festivalech a vyráží na divadelní turné s názvem Málo se známe. Jedna z jeho zastávek bude 14. května v Plzni, kde zpěvačka předvede své písně v komornějším prostředí a dá hodně prostoru svým vynikajícím muzikantům. Teď tu mám pozvánku hlavně pro děti. 26. ledna promítá kino Beseda animovaný film Sněhová královna v zemi zrcadel. V pokračování populární série se střetnou kouzelníci s králem Haraldem, který se rozhodne zbavit svět veškeré magie a čar. Na štěstí zasáhne odvážná garda a po jejím boku i Sněhová královna. Rock opera Praha se chystá 1. února do kulturního domu Šeříková s nejnovějším představením Vymítač. Ve spojení metalu, vlivu vážné hudby a hororového příběhu hraje Kamil Střihavka, Viktor Dyk, Pavla Forest nebo Helena Kubelková a jeho součástí je velká světelná akrobatická a pohybová show, včetně tance u tyče. Prohlídky, které potěší milovníky piva i historie, nabízí Plzeňský pivovar. Prohlédnete si při nich autentická místa, kde se zrodilo proslulé pivo Pilsner Urquell a kde jeho příběh dodnes pokračuje. Uvidíte jednu z nejmodernějších stáčíren, poznáte suroviny, ze kterých se pivo vaří, i srdce pivovaru, tři varny napříč stoletími. Vrcholem prohlídky je degustace nefiltrovaného piva v historických sklepech. Jaké knížky stojí za přečtení, vám teď řekne Věra Heidlerová. Ráda bych vás přivítala u prvních knižních typů roku 2019. Thriller Věř mi je od úspěšného autora J.P. Delaneyho. Mladá žádostivá herečka Claire přijme nabídku od právnické firmy, aby se stala jakousi volavkou. Má za úkol zajistit důkazní materiál a svést manžela a pak předat tento materiál firmě. Bohužel jednou se to zvrtne a manželka tohoto pána je nalezená mrtvá. Od té doby se Claire stává hlavní podezřelou. Kniha Odložený život je biografie Dity Krausové, pražské rodačky, která transportem byla vlastně odvezena do koncentračních táborů. Prošla několika, nakonec prošla i selekcí a byla vybrána i s maminkou svojí do Hamburku na nucené práce. Po válce se vrací Dita do Prahy, kde potkává svého manžela, spisovatele Otu Krause. V roce 1949 se však rozhodnou hromadným transportem přes Itálii a Rakousko odjet až do Izraele. Tato knížka je předlohou pro knihu Osvětimská knihovnice. Knížku jsme pokřtili u nás v Praze v Luxoru. Uchem jehly je kniha rozhovorů Zbigněva Čendlíka, která vychází ze stejnojmenného pořadu. Zbigněv Čendlík je katolický kněz, který tak trochu pro ostatní je jako zjevení, protože se netají tím, že rád kouří, rád pije, má rád módu, chodí hrát golf. Tato kniha je kniha rozhovorů úspěšných lidí, kteří ve svém životě něco dokázali a mají být inspirací pro nás ostatní. Dětská kniha Petry Braunové, Emma a kouzelná kniha, je příběhem malé Emmy, která celý svůj život žije bez rodičů, siročinci. Hrozně se těší na 10. narozeniny, kdy se vydá za velkou zeď do velkého města. Odsud si přivede nejen plno zážitků a dobrodružství, ale zároveň přinese kouzelnou knihu, která má pomoct jejím kamarádům, siročinci. Už se vaří má panenko je netradiční kuchařka.
Matěj Forman, autor této knížky, na svých cestách potkal řadu zajímavých lidí, kteří ho nechali nakouknout pod pokličku svých domácích receptů a dokonce ho pozvali i ke stolu. Matěj Forman tyto recepty krásně nakreslil, Irena Vodáková nafotila a vznikla z toho tato úžasná knížka. Děkuji vám za pozornost a těším se příště. Již v úterý 30. ledna v 10 hodin startuje v bývalém obchodním domě Prior na Americké třídě v Plzni veletrh práce a vzdělávání Klíč k příležitostem. Téměř 50 zaměstnavatelů nabídne stovky pracovních míst a brigád od inženýrských po dělnické profese. Kdo přímo práci nehledá, užije si celodenní doprovodný program zahrnující přednášky, například příprava na pohovorek, nejlépe prodat sám sebe a podobně, a poradenství, konzultace životopisů, pracovní právo, fotoslužba, testování zrakové kondice či poradna pro začínající podnikatele. Nabízeny budou také rekvalifikace a profesní kurzy. Vstup je pro všechny návštěvníky zdarma. Udělejte si čas a nezapomeňte svůj pracovní životopis a staré brýle do sbírky. Veškeré informace k veletrhu najdete na práci.najdisi.cz. Z kulturního týdeníku je to všechno. Bavte se a já se budu těšit zase za týden na viděnou.